Ahoj, vítejte u nového videa. Dnes vás zveme na vzrušující a neopakovatelnou cestu. Na expedici skrze záhady času, a to prostřednictvím 10 neuvěřitelných fotografií. Tyto snímky nejsou jen obyčejnými obrázky, každý z nich v sobě nese jisté tajemství. Představte si na chvíli, že čas není pouhou řekou plynoucí neúprosně vpřed, ale spíše rozbouřeným oceánem zvíry, proudy a možná i portály do jiných ér. Co když jsou tyto fotografie více než jen momentky? Co když jsou to důkazy o dveřích mezi minulostí a budoucností? V každém kroku naší cesty za tajemstvím těchto fotografií budete svědky neuvěřitelných příběhů. Budeme zkoumat každý pixel, každý stín a každý nevysvětlitelný detail, který může naznačovat, že někdo již překročil hranice času. Budou tyto snímky konečným důkazem, že cestování v čase není jen plodem fantazie sci-fi autorů, ale skutečnou možností? To se dnes pokusíme odhalit. Číslo 1. Hodinky v 400 let staré hrobce. Při vykopávkách, které se uskutečnily v prosinci 2008, narazili archeologové na záhadu, která otřásla jak vědeckou, tak paranormální komunitou. V uzavřené hrobce v Šanci v Číně, která nebyla otevřena více než 400 let, objevili malý, ale nesporně moderní artefakt – malé zlaté hodinky. Tyto hodinky nebyly větší než prsten s pečlivě vyrytým slovem Swiss na zadní straně. Vzhledem k tomu, že hrobka pocházela z doby dynastie Ming, byl to zarážející objev. Jak se mohla součást designu ze 40. let 20. století ocitnout v hrobce, která po 4 století zůstávala nedotčena? První reakce mnohých byla nevěřící. Artefakt byl označen jako U-part, neboli Out of Place Artifact, což jsou předměty, které podle vědeckého pochopení a historické chronologie jednoduše v daném kontextu nemají existovat. Rozvinulo se několik teorií, které se snažily rozluštit záhadu hodinek. Nadšenci cestování časem rychle vznášeli své názory. Pro ně to byl další hmatatelný důkaz existence cestovatelů časem, kteří možná neúmyslně zanechali stopu na své cestě. Skeptici nabízeli alternativní vysvětlení, například možnost, že hrobka byla znovu otevřena a znovu uzavřena v pozdější době. Nicméně stav hrobky byl bez známek otevření nebo manipulace a tak činil tuto teorii nepravděpodobnou. Jako mnoho podobných předmětů, švýcarské hodinky v hrobce dynastie Ming více vyvolávají otázky, než poskytují odpovědi. Mohly existovat pokročilé civilizace nebo jednotlivci, kteří byli daleko před svými současníky? Nebo nám tyto artefakty poskytují okno do složité sítě časových linií, které ještě musíme pochopit? Zatímco někteří čekají na konkrétní vědecká vysvětlení, jiní jsou spokojeni s přijetím tajemství a úžasu, které takové objevy inspirují. Ať už se jedná o historickou anomálii, žert nebo skutečný artefakt cestování časem, hodinky připomínají, že historie často není tak jednoduchá, jak se zdá. Číslo 2. Stopa cestovatele časem. Mezi různými anomáliemi, které narušují naše chápání chronologické historie, existuje otisk nohy. Nejen obyčejný otisk, ale takový, na který hledí historici a vědci, velmi zmateně. Příběh se točí kolem otisku boty, skamenělého ve skále, která se věří, že je stará přes 200 milionů let. Takový úžasný nález samozřejmě rozpoutal vlnu spekulací a zájmu. Jak mohl otisk boty existovat v tak dávném časovém období? Bylo možné, že bytosti podobné lidem nebo dokonce cestovatelé časem kdysi chodili po zemi v době dinosaurů. Zastánci cestování časem viděli v tomto objevu zásadní potvrzení svých přesvědčení. Pro ně byl otisk boty jasným ukazatelem, že jedinci z pokročilejší civilizace navštívili dalekou minulost a nechtěně zanechali tento otisk jako svědectví své cesty. Vědecká komunita však přistupovala k této anomálii s opatrností a skepticismem. Někteří odborníci navrhli alternativní vysvětlení. Jedním z návrhů bylo, že otisk boty byla náhodná přírodní formace, pouhá hra eroze, tlaku a času, která náhodou nabrala tuto známou formu.
Další vysvětlení navrhovalo, že se mohlo jednat o současný otisk nohy, který byl vystaven rychlé sedimentaci a skamenění, ačkoliv takový proces by odporoval současnému pochopení geologie. Přesto to, co udržovalo záhadu otisku boty naživu a kontroverzní, byly detailní stehové vzory podél jejího obvodu. Přírodní formace, bez ohledu na jejich složitost, jen zřídka, napodobují ručně vytvořené vzory tak přesně. Jako většina úpárt artefaktů se otisk nohy stal předmětem debaty mezi dvěma tábory. Otisk boty cestovatele časem, ať už artefakt starověkého návštěvníka nebo geologický zázrak, slouží jako symbol našeho neúnavného hledání pochopení. Tato záhadná stopa vtištěná do starověkého kamene je připomínkou, že historie, často vnímaná jako pevná a neměnná, může být pružnější a tajemnější, než si kdy dokážeme představit. Číslo 3. Muž z Tauridu. V červenci 1954 se na tokijském letišti odehrál zvláštní incident. Při odbavení na let se objevil muž, který vypadal překvapivě obyčejně, ale při předkládání pasu nastal zvrat hodný detektivky. Jeho pas byl vydán zemí, která neexistovala, zemí nazvanou Taurid. To samozřejmě vzbudilo podezření a v myslích letištních úředníků zazněly poplašné sirény. Muže zadrželi, podezírajícího z nějakého podvodu, jak by se dalo přirozeně předpokládat. Avšak padaly otázky. Proč by se někdo s falešnými doklady snažil upoutat pozornost uvedením neexistující země? Zdálo se to protiintuitivní. Úřady vyslýchali tohoto muže a on byl neuvěřitelně vytrvalý. Tvrdil, že je občanem země Taurid a dokonce trval na tom, že Taurid existuje již tisíce let. Na mapě dokonce ukázal, kde se nachází. Na místě, kde je dnes moderní Andorra. Muž byl zřejmě zmatený z toho, že nikdo nikdy neslyšel o jeho zemi a že mapa ji označuje jinak. Byla to situace, která zanechala policisty v údivu, nevěděli, co si o tomto záhadném jedinci myslet. Rozhodli se umístit ho v hotelovém pokoji v horním patře, přičemž pečlivě zamkli dveře. Asi si mysleli, že tento záhadný rébus vyřeší následující den. Ale když ráno přišli, pokoj byl prázdný, jako by muž zmizel do vzduchoprázdna. Zanechává je za sebou jenom záhadný rébus. Identita tohoto muže a země, o které hovořil, zůstává opředena závojem tajemství. Je to jedna z těch záhadných událostí, které vzdorují racionálnímu vysvětlení a udržují nás v napětí a nechávají naši fantazii přemýšlet možnostmi cestování časem. Možná nikdy nezjistíme, kdo byl, odkud přišel, nebo co stálo za jeho tvrzeními. Je to tajemství, které nadále fascinuje zvědavé mysli těch, kdo se setkají s tímto podivným příběhem z minulosti. Číslo 4. Andrew Carlson, kouzelník z burzy. Mezi pověstmi o cestování časem je málo příběhů tak poutavých jako ten o Andrew Carlsonovi, který se na počátku roku 2003 zdánlivě z ničeho nic objevil. Carlson dokázal něco, co lze popsat pouze jako bezprecedentní a nevysvětlitelný finanční úspěch. Během krátké doby 2 týdnů s počáteční investicí $800 shromáždil jmění přes $350 milionů prostřednictvím řady vysokorizikových obchodů s akciemi. Tento zázračný nárůst bohatství přirozeně upoutal pozornost Komise pro cenné papíry a burzy, která kvůli podezření z insider tradingu nebo nějaké formy nelegální aktivity přizvala Carlsona k výslechu. Během tohoto vyšetřování se Carlsonův příběh obrátil do sféry sci-fi a tvrdil, že přicestoval z daleké budoucnosti. Aby podpořil své tvrzení, nabídl předpovědi budoucích událostí. Zatímco některé z nich byly velmi obecné a těžko ověřitelné, jiné byly specifičtější, jako například zmínka o společnostech, které brzy vystoupí na vrchol, nebo o technologických pokrocích na obzoru. Skeptici samozřejmě měli velký den. Tvrdili, že Carlson mohl být jednoduše mimořádně zručný obchodník, nebo že měl přístup k interním informacím. Jiní spekulovali, že příběh o cestování časem byl komplikovaným úskokem,
kouřovou clonou navrženou k zakrytí nelegálních aktivit nebo odvrácení pozornosti. Přesto některé aspekty Carlsinova příběhu odolávaly snadnému vysvětlení. Nikdo nemohl najít žádný záznam o jeho existenci před rokem 2003. Zdálo se, že se objevil z ničeho nic, bez minulosti, historie a jakéhokoliv záznamu. Jeho znalost budoucnosti, i když nebyla neomylná, byla v určitých oblastech překvapivě podrobná, což donutilo i největší skeptiky přemýšlet o příběhu. Příběh nabral ještě podivnější zvrat, když Carlsin po propuštění na kauci beze stopy zmizel a všechny pokusy o jeho vypátrání byly marné. Číslo 5. Žena hovořící do mobilního telefonu v roce 1928. Minulost má nezvyklý způsob, jak se prolínat s přítomností a někdy přináší anomálie, které vyzývají naše pochopení časové osy. Takový je případ krátkého klipu z doplňkového materiálu k Chaplinovu němému filmu Cirkus z roku 1928. Záběry ukazují ženu, jak prochází před kamerou s předmětem přitisknutým k uchu, zdánlivě zapojenou do konverzace. Pro moderního diváka se její chování jeví nezvykle známé, jako by hovořila do mobilního telefonu. Nicméně tato scéna se odehrává v roce 1928, celých 60 let před uvedením prvního mobilního telefonu na trh. Poprvé, když si toho někdo všiml, internet zaplavily teorie a spekulace. Jak by mohla žena z 20. let 20. století držet v ruce zařízení, které nápadně připomíná mobilní telefon? Nadšenci cestování časem navrhli, že žena byla nesporně cestovatelkou v čase, přinášející další přírůstek do narůstající složky důkazů. Další fantazijní vysvětlení naznačovalo, že používala prototyp bezdrátového komunikačního zařízení, což naznačuje potlačený technologický pokrok, nezaznamenaný v hlavním proudu historie. I když byla tato teorie lákavá, chyběly jí podstatné důkazy. Debata o záběrech dosáhla takových výšin, že se dokonce přihlásila vlastní vnučka ženy, tvrdící, že její babička používala pouze přenosné sluchadlo. I když tento výrok nabídl jakési vysvětlení, nebyl zcela přijat, protože mu chyběl ověřitelný důkaz. Ať už byla vizionářkou používající technologii své doby, cestovatelkou časem ze vzdálené budoucnosti, nebo pouze předmětem špatné interpretace, její krátké vystoupení ve starém filmu pokračuje v přitahování pozornosti a vybízí nás k otázce samotné podstaty naší reality. Číslo 7. Astronaut z 60. let na středověké katedrále. V srdci Salamanky ve Španělsku se skrývá v katedrále něco neobvyklého. Mezi starověkými sochami a reliéfy, které zdobí tuto katedrálu postavenou mezi 16. a 18. stoletím, je jedna postava, která vyčnívá, a to astronaut. Tato figura, vybavená vesmírnými botami, helmou a zdánlivě podpůrným zařízením, vypadá zcela neobvykle na místě, které existovalo dlouho předtím, než byl kosmický průzkum jen ve stádiu lidských snů. Tento nečekaný reliéf astronauta rozvířil představivost teoretiků cestování časem a těch, kteří věří ve starověké astronauty. Někteří tvrdí, že to může být důkaz toho, že stavitelé katedrály měli předtuchu kosmického průzkumu nebo že byli ovlivněni návštěvníky z jiných časů nebo galaxií. Tento nečekaný objev přinesl spoustu teorií a legend. Navzdory modernímu vzhledu reliéfu, návštěvníci katedrály ho vnímají jako zajímavý prvek, který spojuje staré s novým. Astronaut ze Salamanky není jen o cestování časem nebo mimozemšťanech. Je to připomínka, jak daleko lidská civilizace došla. Katedrála s gotickým a barokním stylem představuje minulost, zatímco astronaut symbolizuje lidské ambice a touhu prozkoumávat neznámé. Společně tvoří most mezi minulostí a budoucností, připomínající nám, jak daleko jsme jako lidstvo došli. Číslo 9. Bojový letoun v egyptských hieroglyfech. Starověká egyptská kultura s jejími monumentálními pyramidami, záhadnými sfingami a hlubokou úctou k posmrtnému životu byla vždy zdrojem údivu a spekulací.
Mezi mnoha záhadami, které nabízí, je jedna obzvláště nepochopitelná a záhadná pro moderní pozorovatele. Hieroglyfy v chrámu Setiho I. v Abydosu, které mají překvapivou podobnost se současnými stroji. Tyto hieroglyfy, vytesané do starověkých vápencových zdí, na první pohled zobrazují známé předměty moderní doby. Helikoptéru, ponorku, kosmickou loď a to, co mnozí věří, že je bojový letoun. Zastánci starověkých kosmonautů tvrdí, že takto jasné vyobrazení strojů z 20. století v chrámu starém tisíce let naznačují, že starověkou egyptskou civilizaci navštívili bytosti z budoucnosti nebo z jiných světů. Tyto návštěvníci by mohli sdílet informace o pokročilých technologiích, které byly poté zvěčněny na stěnách chrámů. Jedno z logických vysvětlení těchto hieroglyfů vychází z poznatků o egyptských praktikách při vytváření těchto hieroglyfů. Když došlo ke změně vedení nebo teologie, nebylo neobvyklé, aby byly předchozí nápisy odstraněny a nové vyřezávány na místo nich. Toto překrývání symbolů napříč generacemi mohlo neúmyslně vytvořit zdánlivě podobné moderním strojům. Přesto, ačkoliv logické vysvětlení nabízí některým historikům klid, půvab bojového letounu a jeho doprovodných strojů zůstává silný pro mnohé. Myšlenka, že starověké civilizace mohly nahlédnout do budoucnosti nebo se setkat s návštěvníky z budoucnosti, je lákavou možností, která vyzývá naše lineární chápání času a pokroku. Tak to je vše pro dnešní video. Dejte vědět v komentářích, co byste dělali vy, kdyby vám bylo umožněno cestovat v čase a uvidíme se zase u dalšího videa.